Takže čau lidi, zdravím vás u tohle videa, dnes jsem tady společně s Danem. Ahoj. Dobře, a dneska tady máme let's play, vůbec nevím, o jakou hru jde. Ta velká ruka je pravděpodobně Dan, protože, no, VR Hands. Protože Dan teďka hraje na tom, Dan hraje teďka přes VR a já hraju přes tablet. Jo, dobře, tak to jo, tak to bude pohoda, určitě. Já ti budu pomáhat, takže tohle capkuje mě jako... Tyjo, tam jsou nějaký, co to je za hra, já jsem strašně já jsem strašně špatný na obě, jenom tak pro informaci. Strašně špatný jsem na obě, takže to je pohoda, počkejte, ale to se mi nechce, chodit tady. Ne, jo, dobrý, pohoda, už jsem mám. Tak já tě držím snad. Děkuji, jdeš mě. Já jsem strašně špatný a na tom tabletu se to strašně špatně ovládá, takže jo, dobrý. Yes. Na počítači by to bylo víc v pohodě, ale na tom tabletu je to strašný. Okay, takže teďka pomáhám. Se mi nechce, jo, vlastně to je, ale já nevím, jo. Já jsem kamuš, jo, dobrý, pust mě. Kam já letím někam pryč? Ne. Ty si spadneš. Já ti... Brácho, vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. To je epický. Yeah. Z Prahy. Takže lidi, jsem se sem dostal. A já nevím, kam mám jít, jestli mám jít tamhle, nebo tamhle. Tak Ignaci, teďka je na tobě, jestli půjdeš tady, a jestli to vylezeš, anebo jestli půjdeš tady. Půjdu tady, ale ty mi budeš pomáhat, já to jako nebudu líst. Tam se nedá jít. Já tam nebudu. Tak já tam nepůjdu. Buď tam, anebo tam. Aha, ok. Tam půjdeš. Tak to je pohoda, já půjdu sem radši. To se mi líbí, já mám rád žebříky. Jestli kam spadnu, tak jsem oficiálně. Protože tě znám. Já jsem špatnej na to. Dobrý, tak pohodička. Ne, hlavně nedávej ruku pryč, nedávej teďka. Okay. Dobrý, na stop. Skočíš, ne? Ne, neskočím, what the fuck. Drž tam tu ruku, drž tam tu ruku. Jo, dostal jsem se tam. Dobrý. Ok, takže teďka to budeš muset přeskákat. Dobrý, pohoda. Ty jsi mě odpálil. Nepál. Co, cože? Tě praštil majonézou. Kdo? Ne, jo, dobrý. Hej, ten týpek se ještě jednou praští. Tady tě praštil majonézou, tady Ať tě praštil majonézou. ještě jednou mi praští. Nemohl zbít. No, jdeme na něj, kam půjdeme. Nemohl pofatit. Kam mám Nemůžeš to? být chabry majonézou, chápeš? Můžeš klidně kostkama, ale majonézou ne. Ne, vůbec, ani kostkama. Dáme tě tady. Pokud se na to někdo podívá na tohle video, tak bude mít oficiálně minus, nevím kolik to bude trvat tohle video, ale bude mít minus 20 minut života v háji. To nemusíš. To schody do nebe, jupi! Schody to. How, wait, tu. Starway to heaven spíš. No právě, počkej, ale co teďka? Já tě vynesu. Tě vynes. Jak odpadák. Ok, teďka pojď tady. Dej tam ruku, mě to nechce skákat. Spadnu, já vím, že spadnu. Já to prostě vím, vole. Mě to prostě říká osud, že spadnu. Dělej, nepadej. Jestli spadneš, tak ti koupím, nekoupím ti nic. Dobře, tak jako bubble tea. Ne, já se spadnu, drž tam tu ruku, drž tam tu ruku. Jo! Dobrý, klid, hlavně mě neodstřel, opovaž se. Teďka tady. Co když tam nechce na tu tvoji ruku? Mně se nelíbí tvoje ruka. Proč jsem šedivej? Internet. Takže teďka ještě jedna. Jo, kamo, a lidi, omlouvám se, že mám takovýhle hnusný skin, ale prostě já jsem línej se ho měnit. Já prostě nechci si měnit ten skin, já to nehraju ten Roblox, skoro vůbec. Dobrý, jo, prstíček! Ne! To tam dáme. No, prstíček. Ale to seš ty, čau! Zavítě gamba, vole! Ne! Au, já se spadnul! Energiťák! Kde seš? Tady jsem, mám majonézu. Jo, to seš ty. Krásnou hlavičku.
děkuju. Tady mám majonézu. Jaká? Takže lidi, našli jsme tady takovou nevýhodu téhle hry, protože pokud nemáte kamarády, to jako netvrdím, že by Dan jako byl nějaký můj soudruh. Co to melu, kámo? Co jsem tu zandal teďka? Ale pokud prostě nemáte kamarády, který nemají VR a jsou prostě chudí, tak asi nebudete moc hrát tuhle hru, no. Já teda VR nemám, jako se musím přiznat. Jinak bych samozřejmě už tady Dana odpálil někam do vesmíru. Ignáci, tak teďka musíš jít tam tudy. A tam už Ukáž máš prstíček. kopičko. Jo, to je tamhle! Takže už tam budeš skoro na konci, ti budu jistit, aby si nespadl. Spadnul jsem. Díky bohu, že mě jistí. Jsem trošku podvat tohle, ale... To je jedno, lidi, to nikdo ne... Ne! Ale Ignáci, Dobrý. vidíte, takže mu musím pomáhat. To nikdo lidi nezjistí, totiž. To nikdo... Ne, doufám, že to neprásknete zakladat... Dobrý, naštěstí mě tady Dan vynesl. To bylo... Jedi, kdybyste věděli, kolikrát už se tohle stalo. Asi nejméně Ale 69. Určitě, samozřejmě. Protože my totiž nepodvádíme, my jsme to nikdy neudělali, že bychom Ignáci. to střihli, až tam budeme. Nejlepší hráč. Já jsem úplně jako, kam se Ignáci, hra... tam skoro budeš. Ty máš žebřík. Highway to heaven! Ignáci, ty jsi to dokončil. Jestli spadneš teďka, tak se nespadnu. Tak musíš poflexit. Ne, já jsem strašně špatný, já neumím hrát problém. Kde je tohle, to jsi ty? A teďka poletíme na měsíc. Já pierdole, Tak Ignáci, chceš letět na měsíc? Jo! A to letadlo se ke mně vrátí potom. Ne. Dobrý. Čekaj, tak zkusit. Lidi totiž, Čau Ignáci. Užij si let. já letím do vesmíru. Skoro. Máme přeafektovaný reakce jak fyzik, kámo, fakt jako, kámo. Ty jsi tady... Co se děje, vole? Mě upadla hlava! Já jsem se spadl jako nějaká Lego kost... Jo. Tuž to je slovíčko! Někdo mi zrušil odběr, teďka jsem koukal na svůj YouTube kanál a někdo mi zrušil odběr. Proč to děláte, lidi, musíte dávat odběry. Ignác, takže lidi, to už je asi konec tohoto videa. Dane, můžeš se ukázat na video. Jsem tady. Takže lidi, tohle je asi konec tohoto videa. Byli bychom rádi, když jste na náš kanál nebo na můj, nebo já nevím, na jaký kanál to budeme dávat. Je to první video, je to amatérský, sorry lidi, omlouváme se moc. Ale lidi, byli bychom moc rádi, kdybyste dali like, odběr, dislike a koment. Takže lidi, doufám, že pokud na tomhle videu bude 10 milionů dislikeů a 51 lajků, tak uděláme další díl a my ho uděláme tak či tak, protože nám je jedno, jak to vy rozhodnete. Takže se mějte hezky. Peníze a views. Ne, samozřejmě, o to nám jde a doufám, že budeme mít 1000 odběratelů, který získáme pravděpodobně tak za 80 let, ale to je jedno. Takže lidi, mějte se hezky, nešťouchej do mě a nashledanou.